Čau, můj jméno Drasovi, dneska je tu další díl hodnocení vašich kanálů, 15. díl. A pokud chceš být opět dalším díle, tak napiš svůj kanál do komentářů. A koho budu hodnotit, tak mám odběr a je v popisku odkaz. Takže pokud se ti dnešní video bude líbit, tak jsem samozřejmě hoď like, taky odběr s značkem, aby vám neušli žádná další videjka, hlavně hodnocení vašich kanálů, pokud budeš v dalším díle. A jo, bez žádného zdržování, jdeme na dnešní video. Takže lidičky, už jsme tady, máme tady první YouTube kanál, což je Nameis. Když jsem měl tvůj banner, tak jsem si, že asi jsem ho změnil a asi jsem ho změnil na Halloween, protože teď, když to točím, tak je Halloween. A prostě, nevím, já bych byl tebou, tak bych tam dal nápis Nameis, prostě klasika, jo. A pak, když se podívám na tvé logo, tak tady máme Nameis, prostě klasická, klasické jméno. Jinak bych trošku ten font trošku více vyznačil, trošku zlepšil tady ten text. Jdeme se podívat na videa. Když jsem měl tvoje videa, tak tvoje miniatury vypadají zajímavě. A tvoje nápis je aspoň dovidět, že máš všude stejný. A myslím, že tvoje miniatury jsou fakt povedený a fakt se mi líbí, jako nejsou špatný. Ty miniatury nejsou špatný, fakt. Jde vidět, že se snažíš dávat tady všude texty. Chtěl by to trošku změnit, třeba tady to přeblit, to nevím, jestli se mi tam líbí, ale chtěl by to trošičku zlepšit, jinak si myslím, že tvoje miniatury jsou velice fajn. Pojďme se podívat na tvoje video. Vím, že tam krásně dáváš efekty hustý. Trošku. V tvých letech to trošku nechápu, trošku máš méně let, jde vidět, ale hej, ten vadí. Zajímalo mě, jestli tam vůbec někde stříháš, protože jak vidím, tak zatím tady nic nestříháš. A jako nic tam nestříháš, až na ten první efekt ten na začátku, mě zajímalo, jestli někde prostě stříháš, prostě mě to fakt zajímá. Pojďme si třeba ten halloweenský Minecraft. Není, že začátku zase děláš tady efekty, hej, to je velice fajn, ale za... Jo, dáváš tady efekty, ale jako... Jo, dáváš tam efekty, jde vidět, že to prostě krásně proefektuješ, ale moc tam nestříháš, ale velice fajn, že tam dáváš efekty. Hej, až na to, chtěl by to více stříhat, chtěl by to více přibližovat, než aby tady byly ty efekty. Ale myslím, že ty videa jsou fajn, jako že se hodně inspiruješ Jakubem Destrem, to pojďme se na tvoje informace. Máme ahoj, vítej na mém YouTube kanále, najdeš tady hlavně graffiti videa, například Brawl Stars, možná vlogy, pvhu a ochutnávky, jestli by. Tak jo, velice fajn, tvůj popisek má řekne, co tady točíš, budu rád, OK, tak to je krásně. Ještě by to chtěl nějakou techniku a jinak bych tady nedával odkaz na druhý YouTube kanál, který stejně ani nedrozkliknu, to bych vážně udělal tady mezi odkazama, tady právě na ve studiu můžeš ani nastavit. Všichni mám na tvůj popisek, kde máme asi helmický boxy, řekneš, co tady všechno bylo a co nesmíme zapomenout. A ještě bych tam přidal tu techniku, druhý YouTube kanál, vidím, že tvůj kámoš tady ještě. Takže ještě bych tady přidal tu techniku a myslím, že tvůj popisek byl velice fajn. Tomu YouTube kanálu bych dal takových 7, 6 až půl 10. Myslím, že tvůj YouTube kanál velice fajn, jako myslím, že tvůj banner asi se změnil, až bych tebou změnil na Nameis. Myslím, že tvoje banner taky chtělo trošku vyznačit lépe nápis. Myslím, že tvoje miniatury jsou velice fajn, trošku by to chtělo vylepšit. A tvoje videa jsou aspoň proefektované, nemají stříh, nepřibližuje se to, protože prostě na začátku něco přidáš, ale pak to celý needituješ, že třeba první na začátku máš mega najetý ty edity, ale pak nakonec ne. A chtěl by to všechno vyrovnaně a jo, takhle to chce být. Další YouTube na to je Not Benok. Když jsem na tvůj YouTube banner, tak vidět, máš asi ten klasický, jak spoustu zase subscribe, jo. Vzpomněl bych tebou tady dal Not Benok a dal bych tady třeba Minecraft nějaký ústý prostě banner, ale jinak velice fajn, jako subscribe, chtěl by to aspoň zlepšit trošku fontu, tady ta fonta není úplně dokonalá, pozadí taky úplně není dokonalé, když je to takový divně zelený, ale jako na tvůj YouTube na to trošku pasuje, když vidím, že oni tady máš oblíbenou zelenou. Ale tvoje miniatury, to jsou úžasné, kámo, tak ty, hej, tady třeba tahle, to je mega hezké. To hodně připadá Dreama, nebo takovýhle, ale prostě fakt hezké miniatury, myslím, že tvoje miniatury jsou velice jednoduché, máš tady aspoň tyhle hezké fonty, ty se mi fakt líbí a vím, že tady máš SMPčko. A zkusme třeba tady tohle video, uvidíme, co tam máme. Máš tady trošku copyright, takže to asi nevím, jestli bude muset tady nějak vypívat, ale vím, že tady krásně písničku, dáváš tady přibližování hezky, to je velice fajn, máš tady memíčka, kámo, tak to je velice fajn. OK, to vypadá dobře, jako vím, že tady máš pře obhajobu, kde má ani takhle mluvíš. Memíska a má ani dostříháš, kámo, to je dobrý. Hej, myslím, že tvůj edit je velice fajn, máš tam text, reálně bych tohle video sledoval, normálně bych si prostě sedl k tomu, sledoval bych ho a prostě velice fajn, myslím, že velice vtipné, tvůj popisek tady máš jenom cool shit, jo. Úžasný popisek. Ale na to, že máš 115 odběratů, to je velice fajn tady ty videa, hej kámo, dobře ty jako. Tvůj popisek je, takže toto je můj YouTube kanál, robit kvalitnější videa, a toto predošlem, ak se ty videa budou líbit,
Takže jo, ale ještě bych tady to přidal, tak bych přidal pupy, bych tam přidal techniku, co všechno tam budeš natáčet a velice fajn, že tady vaše odkazy, krása. Myslím, že tomu YouTube kanálu bych dal takových, hej, 8,5 deseti, strašně dobrý YouTube kanál, trošku bych toho chtěl vylepšit tady ten banner, aspoň tady to pozadí a ten fond trošku vylepšit. Hej, logičko jsem zapomněl ještě říct, že mega hezké, to se mi fakt strašně líbí. Miniatury to stejné, úplně strašně se mi líbí ty tvoje miniatury a tvůj styl editu. Úplně to stejný, to bych fakt musel celý den vysvětlovat. Velice fajn YouTube kanál. Další YouTube kanál je tu Franky B. Když jsi měl na tvůj banner, tak je velice jednoduchý, je prostě černá obrazovka, je tady Franky, myslím, že velice hezký maně obrázek, o ta text, máš tady content, bav se a subscribe and like, myslím, že velice fajn, banner, myslím, že velice hezký, nemusí být každý banner tak barevný, myslím, že ten banner se fakt jako dostatečně fakt dobrý, logičko to stejný, zase máš tady to stejně jak z banneru, myslím, že velice hezké. Když jsem udělal na tvojí miniatury, hej, ty jsou jako zajímavé, to jsou zase všechno takový černé, takový moc jednoduché prostě. A tohle vypadá mega hezky, 36 tisíc zhlédnutí, jako hustý. Ale myslím, že tvoje miniatury jsou takový hodně jednoduchý. Jsem tam, tady máš asi hodně textu a myslím, že to asi rok zpátky, myslím, že se podívat na ty nejnovější videa. Ale myslím, že tvoje miniatury jsou velice jako průměrně dobrý. Pojďme se třeba podívat na ten nejsledovanější video, to se mě fakt zajímá. Víš, že máš tam ani takhle ukázku. A jinak tebe úplně znám, ty jsi byl v Omegle, já jsem někdo streamoval a s tím člověkem se povídá hustý, tak to je hustý. Má ti tady rozumět vážně hezký video. Že má to stříháš a že normálně tam dáváš písičku dozadu, což je velice fajn. Já nevím, kde to jako stříháš, ale myslím, že už to moc nestříháš, jako, že to máš VP střihu. Což je velická škoda, pojďme se podívat ještě na ty nejnovější videa. Ok, to vypadá hezké video. Jako vidím, že někde prostříháváš, ale to jen tak, já myslím, že tvůj edit styl je takový hodně, jako trošku starší. A celkově ty miniatury jsou trošku starší, ale každý má svůj styl, to tě nechávám. Jinak se podíváme, tak tady máš normálně krásně tady popisek, jinak bych poděkal za 1000 odběratů levé rozhovinské videí, což se čekali střih Franky, ok. Ještě by to chtělo trošku tu techniku, chtěl by tady přidat, jako využíváš hudbu a takovéhle velké blbosti, co by hodně lidem třeba pomohlo. Tomu YouTube kanálu bych dal takových 8 z 10, myslím, že velice hezký YouTube kanál, jak vidíme, tady máš hezký jednoduchý banner, taky hezký logo, miniatury jsou velice fajn, sem tam máš hodně textu, ale myslím, že jsou takový sem tam dobrý. A tvoje videa chtěl by ještě více stříhat, více jako více srandovní, více memísek tam bych třeba přidal a jinak by vyráběli velice fajn. Další tu je Shadow Edai. Tvůj banner nevím vůbec, kdo to je, takže to vůbec nevím, kdo to je, ale je to zajímavý. A že bych tam prostě přidal malý text Shadow Die a prostě zadu nějaké barvičky. A jo, jdeme na to logo, které vypadá velice fajn a jako myslím, že jako nejde tam moc poznat, co tam je, ale jinak bych tam přidal prostě třeba S, třeba to by bylo velice fajn, ale jinak logo bych to trošku chtělo více poznat, protože možná tam máš nějaký obtext, ale to vůbec nejde přečíst, jako hej, to ti chci říct, vůbec nejde přečíst. No tvoje videa jsou taky jako hodně zajímavý, ale třeba tady ty shorty bude opening, to je prostě úplně nejvíc zbytečnost, to spoustu lidí moc nezajímá, takže moc takového videa nedělej. Nebo když aspoň děláš ty informační videa, tak tam udělej nějaký brutální hezký edit, co bude zítra, a ne jako nějaký text a do toho nějaká hudba, a který se ani nehýbe. Tady pojďme se třeba podívat na Squid Game, to mě vážně zajímalo. Když se podívám na tvoje video, ok? Vidíš, že tady má žádný asi mikrofon, a normálně tam prostě bez mikrofonu takhle, kde prostě trošku mačkáš na ten mikrofon, což je trošku problém. Ale víš, že to vůbec nestříháš a prostě bez střihu ani natáčíš. Chtěl by to prostě stříhat memíska, naučit se editovat, je to velice důležitý, že to lidi moc nebudou sledovat. A trošku vyřešit ten mikrofon, jako trošku máš, trošku strkáš do toho mikrofonu, takže trošku bych tohle vylepšil. Do popisku teda nic nedáváš. A tu ve miniaturu jako, já nevím, jestli jsou nejlepší, jako tady to, jako, to je něco z Google, protože se přidá černý text. Jako tvé miniatury nejsou nejlepší a tady ty text třeba tady to bylo trošku úplně divný, prostě trošku bych, hej, hodně bych vylepšil miniatury, nejsou úplně nejlepší, protože třeba tady ty openingy to jsou jako docela dobré takové miniatury, ale trošku bych vylepšil ty texty a někdy tady třeba zdal budeme hrát, prostě někdy vytváříš videa, které jsou zbytečné a prostě děláš nějaký informační, kde i bez nadpisu, to jsou jako důležité věci. Informace, ahoj, jsem Edy, budu tady natáčet Roblox a různé hry. Aspoň tady máš nějaký základní nápis, jinak bych tady přidal techniku. Tomhle YouTube kanál bych dal takových jako 5 z 10, sorry, jako
Tvůj banner nejde vůbec, co to je, vůbec nevím, jestli to je třeba creep, mě to vůbec nic nepřidává, není tady aspoň ani text. Tvoje logo vůbec nejde poznat, co tady je prostě za text a vůbec nevím, co to má být za obrázek. Minátory fakt by to chtěl vylepšit, stříhat videa a tak by to chtělo vyřešit mikrofon a tak a ještě nadpisy a nedělat takový zbytečné informační videa, které skoro nikdo nezajímá. Takže to je pro dnešní hodnocení vašich žánulů všechno. Samozřejmě napište do komentářů, další své YouTube kanály a jo, mějte se vlastně u dalšího videa. Čus.